mám nakoupený. Všechno, co jsem potřebovala, mám. No, zatím jsem na začátku, ale uvidíte. Dvě mikiny, mě sejkře trička, mě mikino včera a ještě džíny včera a kabátky jsme si koupili a to asi všechno. Bundu a boty. Takže spokojená. Spokojená naprosto. Já mám plán nakoupit úplně všechno. To, co jsem si chtěla koupit, jsem si koupila.